Stojí to za to se tady zastavit. Je motto a současně i název soutěže, kterou vyhlásili radnice v sousedním polském Jastřembě Zdruj, v Karviné a také v Havířově. Představitelé všech těchto tří měst, odleva Krištof Varadzi, místostarosta Jastřembě Zdruj, primátor Havířova Zdeněk Osmančík a Lukáš Rašík, náměstek primátora Karviné, vyhlásili soutěž na společném jednání na magistrátu Havířově začátkem května. Jedná se vlastně o jakousi venkovní hru pro občany všech tří měst v rámci realizace partnerského projektu Aktivní sousedství, činnosti aktivizující spolupráci tří partnerských měst spolufinancovaného Evropskou unií. Účastníci soutěže se seznámí s turistickými atrakcemi měst, navštíví je a pořídí zajímavé fotografie, které pošlou do soutěže. Pro nejlepší je připraveno 40 ocenění ve třech kategoriích. Seznam atraktivních míst a objektů obsahují přiložené mapy u pravidel soutěže, která jsou zveřejněna na webových stránkách všech tří měst. Tam jsou pro všechny zájemce i přesné propozice této zajímavé turisticko-fotografické soutěže, která probíhá v termínu od 11. května do 29. června roku 2012.